20% prostě a ty šance, které oni měli, jestli se to dá říct šance, tak prostě oni to dali a my jsme ani vyložené šance nedávali a Brno hrálo účelně a prostě ten zápas zvládli tak, že dřeli, bojovali a prostě soustředili se na defenzivu a my se s tím nedokázali poradit tím, že jsme v té koncovce prostě byli málo důrazní, důslední a nespadlo nám to tam prostě, chybilo i nějaké to štěstí, ale na to se nehraje.